Tak zdravím vás. Dneska tu máme zase nějaké vývraty. Nějakou náhodilku, takže uvidíme, snad to všecko zpracujem. Dneska jsem si vzal starou důchodkyni 346. Takže uvidíme, jak si s tím poradí. Jdeme na to. Oh,
Thank you.
Za mě nejlepší pilot, co kdy Husqvarna vymyslela. 346. Jednoduchá. Prostě jede pořád. Mám ji od začátku, co jsem začínal dělat v lese. A jako není nad lepší pilu. Právě pokazila se mě ta 550. Mark 2 už po druhé. Zase odešli do ložiska. Před třema dnama to bylo v servisu. A řekli mě, že vlastně, že to byla moja chyba, ale nevím sice jaká. Filtry jsem měl koupené dva, což mě bylo řečeno, že mám měnit, to vím, jakože vymýval jsem všechno a stejně ložiska odešly na klice, zase jedno odešlo, a takže prostě řekl jsem jim, že z mojí strany já jsem udělal všechno pro to, aby to fungovalo, a mám vlastně rok, tu 550 Mark 2, a můžu říct, že jako zatím to hodnotím dost blbě, protože mám ju rok a dvakrát byla už, nebo myslím po třetí pokazená, a teďka jsem s ní celkem moc ani neřezal, ale jako toto, kdybych někomu doporučil, chtěl jsem to ještě někde sehnat, abych měl aspoň ještě jednu, ale toto je pila, která, s ní jsem začínal v lese, a perfektní jako pila, jednoznačně můžu doporučit všem, kdo by to ještě měl možnost sehnat někde, tak klidně napište do chatu mě, kde já to taky právě hledám pořád, jestli by to šlo ještě někde sehnat, ale jako za mě bomba, jako tato 346. Koupil jsem v Brně od kluka, byla vlastně, nebyla nikdy v těžbě, takže jsem vlastně s ní řezal poprvé já, a říkal jsem, že ji nikdy neprodám. Je to vlastně fakt. Jediné, co se mě tam vlastně pokazilo, tak je vlastně to C-čko na té, no jak je řetězka, tak to jednou myslím prasklo, a jinak svíčka a myslím vyčistit, akorát karbec myslím čistil. Takže jako fakt bomba pila. Tak zatím čus. Tak máme tu poslední, vlastně tady v tom kolečku jsme dělali nějaké ty vývraty, tam bylo něco taky zlom nějaký. Teďka tu máme tady tento náhlý, zkusím ho podřezat, aby spadl tam, a když nespadne, tak traktorista už nezapadne.